50, climb flight level 260, gate climb, runway 31, clear for takeoff. Yeah, ready. 211. taktická letka je prvkem 21. taktického křídla na 21. základně Čáslav. Samozřejmě je to součást vzdušných sil armády České republiky. Co se týče přímo naší letky, tak my jsme jediná letka, která používá letouny JAS-39C a D. Gripen C je jednomístná verze, D je dvoumístná verze. Náš hlavní úkol je zabezpečování ostrahy vzdušného prostoru v rámci systému NATINAMDS, tedy pro účely NATO a současně pro národní účely. To znamená, že zabezpečujeme ostrahu čistě vzdušného prostoru České republiky. Současně zajišťujeme výcvik na letounu Gripen, jak pilotu, tak techniku. Poskytujeme i součinnost jiným složkám armády České republiky, jak v rámci vzdušných sil, tak i v rámci pozemních sil, nebo třeba speciálních sil. Směna NATINAMDS, která operuje s dvěma letouny vyzbrojenými 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, tak zabezpečuje nejenom ochranu vzdušného prostoru České republiky, ale i okolních států. Když bych uvedl pár příkladů, tak loni jsme začali tím, že jsme prováděli letecké střelby na severu Švédska, pak jsme pokračovali velkým mezinárodním cvičením Arctic Challenge Exercise v Norsku. To byla velmi významná účast. Nadzvuková letecká technika je velmi komplexní systém, který samozřejmě potřebuje příslušnou údržbu. To zajišťují naši letečtí technici, jejich práce je vysoce kvalifikovaná. Součástí 211. letky je technický personál, což jsou specialisty provádějící údržbu letadel ve všech těch spektrech činnosti, které jsou po nás požadované. Takže je to příprava samotného letadla k letu, údržba po letu, případné opravy, revize. Prostě všechno to, aby ten letoun byl vždy v co nejkratším čase připraven plnit další bojové úkoly. Technický personál, inženýrsko-letecká služba, se po těch jednotlivých odbornostech dělí na specialisty Draka Motor, to jsou specialisti, kteří se starají o venkovní stránku toho letadla a specialisty pro motor jako klíčovou komponentu toho letadla. Potom máme další specialisty na avionické systémy, to řekněme takový ty počítačoví odborníci, kteří prostě mění ty počítače, protože letadlo je plný počítačů, takže to jsou specialisti tady na to. Dále máme specialisty na výškovou výstroj. To jsou specialisti, kteří se starají o vybavení pilota tak, aby plnilo to, co má. Specialisty na záchranný systém, to znamená specialisty na katapultážní sedadlo, které obsahuje výbušniny, pyroslože a tak dále. A spoustu dalších mikrokomponentů, které prostě nějakým způsobem potřebujeme pro vykonávání toho základního určení toho technického personálu, a to je ta údržba těch letadel. Ženy u nás slouží na všech možných pozicích, ať se jedná o technika letounu, to je ten, co se stará přímo na stojánce, o ten samotný provoz, nebo na těžké údržbě máme ženy na výškových výstroji, máme ženy ve velitelských funkcích, na všech těch spektrech máme někde nějakou ženu. Na taktické letce máme několik technických rojů. Každý technický roj má na starosti dva letouny Gripen a jeho součástí je vlastně velitel roje, jeho zástupce a několik techniků a mechaniků. Technický roj má za úkol vlastně udržovat v co nejlepší technické kondici právě ty dva přidělené letouny, konkrétní dva vždycky. Věřím tomu, že do armády a ke vzdušným silám lidi právě vede ta láska k letadlům a proto nejčastěji mají odborné vzdělání, ať už ve strojním nebo v elektrozákladu. A ty, co potom chtějí dělat kariéru třeba v důstojnickém sboru, tak většinou jdou nejčastěji přes Univerzitu obrany, kde se dá studovat přímo obor letecká a raketová technika. Technický roj, ale i technická letka musíme fungovat jako dobrý tým, protože spolu trávíme spoustu času, nejenom při běžné činnosti, jako je práce na hangáru, ale i ve 24-hodinových službách, nebo když jezdíme do zahraničí na cvičení a zahraniční mise. Takže určitě práce v týmu je pro nás velmi důležitá. Velet technickému roji je velmi zajímavá práce. Člověk se zde potkává s velkou škálou různých odborností a specialistů. A je to práce, která mě určitě baví, protože se neustále mám od těch lidí co učit
a je to něco, co jsem vždycky chtěla dělat.